Nikola Bartuňková v prvním kole si poradila s Lindonovskou 2x6-1. Niko, úžasný výkon, porazila se vlastně hráčku, která je v žebříčku více než 200 míst výš než vy. Jaký z toho máte pocit, jaká je to radost? Tak si myslím, že tohle vítězství si fakt hodně vážím, protože s Lindou jsem hrála několikrát teď. Minulý rok asi třikrát a třikrát jsem s ní prohrála. Hodně si toho cením, protože Linda je fakt skvělá hráčka a ještě myslím si, že jsem dneska předvedla fakt dobrý výkon a kdybych tohle nepředvedla, tak bych myslím si, že nevyhrála. Přesně tak, skvělý výkon, 2x6-1, působila se na krutu hrozně vyrovnaně, hrozně klidně, naopak teda soupeřka v první se tu docela často chybovala, byl tohle takový ten rozdíl, hlavně ten zlomový bod? Tak to utkání nevypadá úplně podle výsledku, jako bylo to fakt hodně těžký, gamy byly vyrovnaný, hráli jsme hodně přes schody, myslím si, že jsem jí hodně donutila k těm chybám, tím právě jako dělala právě víc chyb. A jo, myslím si, že jsem pak převedla dobrý výkon dneska. A co fungovalo na soupeřku? Co byla ta největší zbraň vaše? Tak já jsem chtěla prostě každý míč do toho jít, protože kdybych zahrála jeden míč na střed, tak ona mi to prostě zrychlila a umístila. A chtěla jsem jít prostě už v těch počátečních úderech jít do toho, do servisu i do returnu, takže si myslím, že to zabíralo a docela se mi to i povedlo. Vy jste se vrátila z Turecka, z turnaje v Turecku, kde jste došla až do finále. Asi je teď hodně brzo o tom mluvit, ale ambice na štvanici jsou podobné. Chtěla by se zopakovat tenhle stejný úspěch? No, tak samozřejmě mám tyhle ambice, ale už když jsem viděla tenhle los, že budu hrát s první kolo s Lindou, tak to prostě bylo fakt těžký to první kolo, takže jsem úplně nepředpokládala, že bych třeba vyhrála, byla jsem i unavená. Takže jsem docela překvapení, že jsem ji dneska vyhrála a uvidíme, no, jdu zápas od zápasu, prostě nemám žádný teď ambice. Vás se čeká v dalším kole Polka Chvalinská, taky vlastně další mladá tenistka, jí teprve 20 let. Hraje se vám lépe trošku s těmi vašimi vrstevnicemi, nebo spíš se vám hraje s těmi zkušenějšími hráčkami lépe? Já to asi tak moc nesoudím, já myslím, že každá soupeřka je jiná a kvalitní, takže zítra to bude zase strašně těžký a uvidíme, no. Tak já moc děkuju a přeju hodně štěstí. Děkuju.